Tak čau, dámy a pánové. Ahoj úplně všem, co koukáte k nám na kanál Moravacars.cz, na kanál, který se věnuje pouze autu na objednávku. Sem tam je tam nějaká starovka, sem tam je tam něco proti účtem, sem tam je tady něco, co je v podstatě naše. Aktuálně teďka, dneska, se můžeme chviličku věnovat tady tomuto zázračnému vozidlu Renault Modus, který je podle mě tak trošku jako nedoceněný, protože to špatný rozhodně není. Já jsem se tomu kdykoliv, když jsem byl mladší a neměl jsem tady zkušenosti s autama, se tomu vysmíval, povídám Renault, jsem může koupit Renaulta. Auto s číčou na znaku je auto plné zázraků, že jo, ale prostě ono to není pravda, jako Renault je opravdu solidní a profi výrobce a už nám to ukázal několikrát, jak prostě v motorsportu. Tak jdu tady takové té normální běžné daily use sféry a tady ten Modus, ten jako je výjimkou, protože je to super auto postavený na vysokém podvozku, který v sobě obsahuje nebo skýtá jak ty benzinové agregáty, které tady u tady tohoto generace, tady ten model 2006 rozhodně špatný nejsou, a diesel 1.5 DCI, jo, teďka se podržte, tady ta 1.5 má pouze 50 kW, ale jde to jak šlak, maximálku to má 159 za hodinu a toto auto dokáže jezdit dlouhodobě za nějakých 5,25 litru nafty. Jo, jakože my to máme vyzkoušený, my si s tím prostě jezdíme 5,25 litru nafty na 50 kW, jo, to je jako takový prostě takový slabý SDčko, ale jako má to sílu, když to došlápnu. Tak to jako chce jet to auto, jo. A tam mám bohužel v čtvrté rychlostní stupeň, protože jsem s tím vyjel tady z Chropině a už tam nehodlám dávat další. Prostě jsem se akorát pro něco pro psa, mu došly granulky chudáčkovi. Hele, tak toto je zrovna auto, který co napomáhá té ekonomice provozu, no. Napomáhá tomu taková divoká stavba a zajímavý souživitel odporu a k tomu ještě prosím vás váha, jo. To má 1270 kg. 1270 kg na, to je jako relativně velký auto, ono se to nezdá. Ono člověk, když poví Renault Modus, tak je to takový nějaký prcek, něco jako si myslíš, nějaký hybrid, nějakýho Clia zvedlýho, ale není to pravda. 1461 kubíků na 50 kW OK, může být, jako vidíte, aspoň, že teda co se týče toho bloku a toho motoru a pístu a palice, tak to možná bude i jakože nesmrtelný to auto. Ale je se tam teďka dlouhodobě jako veškerá nafta odkudkoli a stále to jezdí, nebyl tam nějaký jako zásadní problém, co týče jako palivové cesty, což je taky zvláštní u modelu, u motoru DCI. Ale zase jako kus od kusu, jo, co prostě chytneš. Auto standardně Modus je pětimístný, normálně jako M1. Bohužel konkrétně tady tento kus, ve kterém sedím, tak je N1, co znamená nákladní. Znamená, jsou tam takové drobná omezení, na které se potom podíváme. A jedno z těch omezení je klidně i to, že tady si dávajte pozor, když koupíte auto, který bylo jako N1, že vám odeberou jedno místo pro pasažera. To znamená, ačkoliv je vzadu trojice hlavních opěrek, tak máte pouze 4 místa. Pak se podíváme posléze na další část tady tohoto videa. Tak ahoj dámy a pánové, já vás teda ještě jednou zdravím tady v tomto videu. Našel jsem jedno z takových zajímavých míst, nevím kde aktuálně jsem, ale jsem tady někde asi u vesničky nebo města Kelč. A tak jsem se tady jezeďákům vecpal, takže kdyby mě chytlí, tak sorry. Mám tady dneska teda pro vás dokončovat nějaký to video ohledně toho Modusu. Tady tenhle ten Modus, 1.5 DCIčko 50 kW, modelový rok 2006. No a tady tohleto auto je v podstatě auto mojí partnerky, která s tím jezdila nějak dlouhodobě. Teďka bych chtěl pozavírat pusu všem škarohlídům, který si myslí, že naftový auto nemá co dělat ve městě. Tenhle ten krám vydržel několik let a několik desítek tisíc kilometrů jezdit akorát po městě, eventuálně z města kousek na nákupy a tak dále. Tady tenhle ten krám vydržel neskutečnou porci kilometrů, neskutečné startování, zhasínání po kilometru a půl dlouhodobě. Dlouhodobě tam s tím snad jako nic nebylo.
Trošku tam něco ševelí v palici, ale to prostě u těch 1.5 to nepozná, jestli to je good, nebo je to prostě po smrti to auto. Tenhle ten krám každý den vozil děti do školy, do školky prostě, a teďka s tím žena vlastně jezdila v podstatě rok za mnou, takže to konečně někam protáhla. Já jsem mi teda tady té záležitosti zbavil, necháme to zatím tady takhle v baráku, zatím ten osud toho auta je takovej nejistý. Co týče karoserie, tak myslím si, že tam ukážu potom v dalším vstupu. Doznalo to nějakých změn, doznalo to nějakého zásahu koroze a oxidace a prostě povětrnostních podmínek, eventuálně nějakých ťukanců z parkoviště a tak dál. Ale to prostě není vůbec špatný. Vemte si, že jak je to starý a teďka je tam dlouhodobě snad 4,5 litru nafty na 100 km, což je úplný nesmysl. Já jako s tím velice rád jezdím, problém mám akorát teda s pravým kolenem nebo s pravou lítkovou kostí, tak bych to nazval správně. Tam je hrozně málo místa jako na velkého chlapa oka, ale zas jako pro ženskou nebo prostě pro někoho, kdo s tím bude vozit děcka nebo jenom takový skokan, tak je to auto úplně dostačující. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Ukážu vám takový ty nejhorší místa, které na tom autě už bohužel zub času nahlodal a taky pár nějakých exotů u parkoviště, u Tesco, u Kauflandu a tak dál. Pojďme se podívat společně na tady tenhle francouzský zázrak, který vůbec jako není špatný. Já se tomu sice směju, ale musíte všechno brát tak trochu s nadhledem, protože je to auto, já mám rád všechny auta, ať je to francouzský, německý, italský, americký a tak dále, takže pokud fakt máš rád auta, tak sice se tomu zasměješ, ale v hloubi duše prostě to auto máš rád a je ti jedno, že ti to prostě doveze z bodu A do bodu B a tady tím moudrem na závěr se pojďme dostat konečně k tomu autu. Tak, tohle to je ta kráska v celé svojí kráse. Pro někoho to může být nejhnusnější auto světa hnedka po multiple. Pro někoho to zase může být v celku pěkný auto. Já mám rád hrozně atypický auta. Máme tady pár takových drobností, které nám evokují auta jiných značek. A pojďme se podívat teda na to takhle do kolečka, vám to ukážu. Značku asi mazat nemusím, no ale je to teďka, mělo by to být na asi 15-palcových chrávcích, jak jsem povídal, nějaký 185. A podíváme se, značka Nokian a co týče gumy, tak tady jsou 185, 65, 15, jo. Tak teďka to auto prošlo technickou a je tam jako pár věcí, které každopádně ještě musíme potom časem doladit na tom autě, pokud si to budeme nějakým způsobem nechávat. Vidíte, tonovaná zadní část, nějaký Alesia kola, to nejsou originál kola Renault. Co se týče toho zevnějšku, tak trošku zašla i pravý světlomet, to vidíte. Trošku opryskaný nárazník, to taky vidíte. Nějaký ty lišty, které tam jsou. Už to asi někdo několikrát tahal, protože tam vidím trošku vrypy od šrubováku na té zátce toho tažného oka. To je normální věc. V celku hezká designovka je vlastně spojení těch světlometů, to ta oranžová, která se potom prolíná ještě tady takhle dozadu na ty vnější zrcátka u toho auta, označení DCI na té otěrové liště. No a hnedka po tou otěrovou lištou vlastně vidíme nějakou takovou počáteční korozi, taková oxidace, která je určitě opravitelná. Teďka do toho nebudu rýpat, nehodlám to tady pokazit a nehodlám se vrátit zpátky s půlkou Prahu. Tak se týče kotoučů a všeho, tak i tam jsou teďka v dobré kondici. Vzadu tady tenhle ten modus má bubnové brzdy. Bubnové brzdy má každopádně i Audi A2, kterou jsem vám natočil do videa, tak se to určitě podívejte, ať jste zase o něco více informovaní. Takhle vypadá
Já se akorát bojím, abych tady do něčeho nešlápl. Dobrá. Tak. Takhle vypadají ty boční proporce. To auto, prosím vás, jako není malý, jo. Je to takový o něco menší Scénic, je to takový něco mezi. Má to velice malinký kufr, to je nutno zmínit, protože ta záď, to vám hnedka končí v podstatě za zadním kolem, za zadní pneumatikou, takže vidíte, jak je to takhle useklé. Je to ve stylu a dneska už takových těch Nissanů, Noutů a různých takových těch atypů. A toto je velice atypický auto, ale není to vůbec špatný. Dokonce tam máme závěs, nakolik, myslím si, že 9 metráku jsem četl v techničáku, takže za 9 metráku si asi bohatě odvozíte něco na stavbu. Zadní stěrač, ten už nám tam, gumička nám tam padá, má to dokonce parkovací senzory, ale nevím, zda jsou funkční, jak jsem to nespozoroval u toho auta, jestli to funkční nebo není, celá tónovaná zadní část vozidla a ty gumy, úzké 185. Zajímavá je takový kulatá zadní lampa. Je to atyp, ale s tím se nedá nic dělat. Mrkneme se do toho interiéru. Zrcátka, vidíte, jsou na takových stopičkách. Mrkneme se do toho interiéru, abyste viděli, jak to vypadá v tom interiéru. Takže tady nás asi nic jako neoslní. Nastavitelný volant, vidíte, sedačka nastavitelná, lehce trhlá. Po nějaké době jsem zjistil, že to má loketní opěrku, takže teďka si užívám loketní opěrku, když takhle s tím jezdím, protože já mám ráda auto s loketní opěrkou. Digitální budík, kaslík snad úplně na všechno, jo. Omlouvám se, já teďka natáčím na ten filmový režim, tak se vám to bude zdát možná trošku mázle, některá část, kde to nechytne tu ostrost, ale s tím se nedá nic dělat. Dívejte se, na té nástupní hraně lišta Modus. Je tam bordel, jezdil se s tím každý den, je to takový pracovní, polopracovní auto a žena nemá čas uklízet, že jo. Tak, zrcátka, elektrika, centrální zamykání, jsou k tomu asi dva klíčky, má to centrální zamykání, normálně na DO. Zajímavosti u těch prcků, jak to má tady tyhle ty malé ovládací prvky, jako jsou světla, blinkry, zapínání mlhovek, nastavení hlasitosti, má to multifunkční ovládání rádia, v podstatě má to klimatizaci králíka, málo chladí, spousta odkládacích prostorů, vidíte, takové rodinné autíčko pro mamku a dvě děcka, jak to tady toto bylo. I u tady tohoto auta v podstatě zadní klikatronik, místa, jak povídám, pro děcka, pro pecky, dětská pojistka, pak tady jsou, to už to dlouho nepoužíval, taky taková zajímavost, jo, když tam vozíte děcka, tak tady takhle mají rovno v originálu, tady tyhle ty stínící, mají ten stínící patent. Len to muset někdy umejt, někdy tomu dáme nějakou péči, protože to se s tím fakt jako jezdilo každý den a fakt nebyl čas. Ten agregát, ta 1.5 je na to úplně dostačující, to fakt švíhá, ty brďo, protože proč? Protože to má 1270 kg, jo? Což je váha v podstatě Fabie. Takže to auto není nikterak těžký, chová se to docela hezky v zatáčkách. Myslím si, že když tomu budete dávat péči, koupíte nějaký takovýho moduse, klidně i s tím benzínovým agregátem, tak asi chybu neuděláte. Je to auto za pár korun, náchylnost ke korozi, vidíte 2006, takže v podstatě 16,5 let starý auto a co, má to trošku chytlý prahy. Jinak to prostě není nikde zvenku nějak zásadně poškozený. A když tomu odpustíte ten šílený zadek, ten roztomilej čumáček, který tady má obrovský sklo, taky obrovská výhoda, když takhle tam sedíte, tak opravdu se cítíte jak v akvárku, skrz ty hodně nízký a zkosený áčkový sloupky, vypadá to zajímavě. Tady stačí akorát vyleštit ten pravý světlomet, dá to trochu do pucu a zase to auto, který prostě ještě nějaký pátek odjezdí a starty, teplý, studený, bez problémů. Dneska na ty 1.5 všechno je. Dneska, pokud se vám tam odejde, vám tam čerpadlo, odejde vám tam motor, všechno prostě za pár kaček. Na tady tom autě jsou nějaký závady na podvozku, nějaký siláče, nějaký homokloub a tak dále. To už tam potom asi pospravíme v rámci Moravacars.cz s naším mechanikem. A to je tak všechno. Takže za mě asi fajn. Tak, vítám vás z interiéru, máme teďka aktuálně nastartováno. Ukážeme si akorát v rychlosti ještě, já to takhle
zoomnu, ukážeme si v rychlosti ještě ten kokpit, který se v podstatě ovládá tady tímhletím tlačítkem, zase tady tou kolíbkou. Takže vidíme tady aktuálně 191 808 km, datumovku, nebo ten aktuální nájezd na tom Tripmasteru, kolik to žralo paliva, průměr, za kolik to jezdí, to je blázinec tady tohoto auto, opravdu jako. A to si nedělám legraci, to jezdí prostě na těch 8000 km za 4,25 litru nafty, jo, to je fakt masakr, kolik teďka, kolik máme dojezd kilometrů, potom na tady tomu ukazateli, potom máte veškeré kontrolky, varovné signály, když se tam něco posere, tak se skončí, rozsvítí se stop a můžete to odvést do servisu. Tak, jednoduché ovládání klimatizace a klima teda fouká velice málo, co týče rádia, tak je tady originál s multifunkčním ovládáním a výběrem zdroje, zesilování, zeslabování a tady takhle. Jinak tady tyhle ty malý ovladače, ty jsou, to je fakt šílenost. Ale tak to prostě tady takhle mají, zase jednoduché ovládání oken, to už znáte z Renaultu Meganu z 97. roku a jak povídám, ten výhled tady je opravdu výborný z toho auta. Takže to si myslím, že tak asi může stačit, tady není co, nemusíme tady se nějak onanovat nad tady tím Renaultem Modus, důležitě jsou tady takové schránky, jak jsem povídal, tam se můžete nechat něco schovat, kastýky, dáte tam velkou láhev do toho, no a loketní opěrka a to je tak asi všecko. Tak jedeme. Tak snad se vám tady tahleta taková mikrorecenze zaběhu líbila. Já mám akorát teďka chviličku, ještě než zajedu za svým kamarádem a kolegou Lukášem do Frenštátu pod Radoštěm, kde jsem zapomněl zase z minulých závodů pohár a k tomu ještě nějakou láhev šampaňského, takže tam zajedu. A natočil jsem vám tady tohleto. Buďte rádi, že to dělám, zatím mě to ještě baví prostě a baví mě to čím dál tím víc, když vidím prostě, že vás to baví, takže pokud chcete ukázat, že vás to baví, tak u tady tohoto videa prostě nacpěte lajku, kolik chcete. Pokud ještě nemáte od nás odběr na našem kanálu moravacars.cz a fakt se chcete nechat ošidit o další a další premiéry, další a další videa a o to slosování nebo vlastně o tu možnost vůbec vyhrát to auto zdarma, tak pak ten odběr nedávejte. No. Mějte se krásně, snad vás to bavilo. Vy co tady jste úplně poprvé, nebo vidíte nějaký takový video poprvé, tak si rozklikněte celý náš kanál, jsou tam různé playlisty ze závodu, nějaké věci z domu a tak dál. A na členské sekci máte více než 250 skrytých videí, kde to je úplně super, tak se to podívejte, tam jsou prostě videa z domu, videa ze závodu a tak dál. Mějte se krásně, děkuji moc krát za dokoukání, až jsem úplně na závěr tady tohoto videa a uvidíme se možná zase někdy u nějaké kvalitnější recenze, než jenom pokec o tady tom francouzském zázraku jménem Renault Modus. Zdraví vás Drahoš z projektu auta na objednávku moravacars.cz. Čau.